Tady je Pesan.cz a vítejte u dalšího dílu ze hry World of Tanks a dneska tady pojedeme s Cruiserem 5. Mám Medium 3, jsem si strašně rád. Tuto jedničku tady už mám jenom kvůli tomu, že oni je tam T18 a T2 Medium, T2 Medium je M2 Medium a pak je M3 Lee, tady samozřejmě chci. Takže to je, a pak je T1 Heavy, že jo, a M4, takže hlavně proto, ale dneska teda pojedeme s tím Cruiserem a jedeme. Jsem teda trošku nemocnej, takže jo, a ještě vyšel nový update, že když chcete něco rovnou vylepšit na tanku a máte zlaťáky, tak můžete třeba ze 180 zlaťáků koupit, si můžete koupit okamžitý vylepšení. Okamžitý vylepšení. No. Aha, oni jedou všichni tam také, ale bych to cípnul akorát. Máme nějakou T80, jo, máme T82 a T26, jo, to je tady jasně. Ještě tady je pak M2 Medium, který je docela slušný na tuhle na takovýhle prostředí. A náš boss je, ne, to není boss. Náš boss jsem já, takže jeďte za mnou, počkej, tamhle je T2 Light, to se mi nelíbí. T2 Light muset zemřít. Jedu, ať mě nemůžu zasáhnout, ale podle mě na mě míří ten T2 Light. Ne. Pojeď Medium 3, společně ho dostaneme. Hej, T46, ta se mi tady vůbec nelíbí, protože tady nemá být. Je zmetka. No, pojeď. 93. To jsem byl já, nebo ne? Tak, kdo mě killuje, teda hituje. Tamhle vzadu jsou svině. To je 46. Já mu dal 200, něco. Tyjo, ta BT2 mě tak štve. Teda BT7. Já mu dám. Jo? Hustě, já jsem ho sundal. Ne! Takhle jednoho jsem sundal. Což je docela slušný. Ty vole, jeďte sem taky někdo, kde vy tady kempíte? T26 versus T26. A nahoře, až na to, že nahoře je PZ3A. Co vy tady děláte? Vy máte útočit do nich. Co ty tady čumíš? No nic, dáme návrat do garáže, protože tohle už nemá smysl. Možná to ještě vyhrajem, ale strašně to trvá, takže dáme návrat do garáže a jedeme s Helzerem, kterýho si šetřím na ten lepší kanon, protože ten pak dává třeba za 400. Navíc má Helzer strašně silný pancíř, což je strašně super. To vím, že většina těžkých tanků má silný dělo a pancíř, ale postrádají rychlost a pohyblivost. O tom by mohla vyprávět Matilda. Ta je těžká, má strašně silný pancíř, má strašně dobrý dělo, nebo ne tak strašně, ale zkrátka je dobrá ale než se otočí ta hlaveň, to trvá asi půl roku, než se ta hlaveň otočí. Dobře, to jsem přehnal, ale proč já jsem jako vždycky odstrčenej takhle? Jo, náš nejlepší je Covenanter a jejich nejlepší je Helzer. Pak mají M3 Lee a pak nějaký tam ty blbosti. No zkrátka, nevím, zda se nám podaří je porazit. Ale M3 Lee, ten se mi tam líbí. Ne, nelíbí. Kde je moje hlaveň, ty vole?
Hej, ne, pozor, tady je to nebezpečný. Kdo? Odkud? Ne, to je 40. Jo, 1-0, ale já už jsem skoro mrtvej. Oni kdyby chtěli, tak mi můžou rovnou dorazit. Ale Lux, já jedu za Covenantrem, protože to je náš nejlepší. Ne, pomoc, oni mě chtějí zabít. Ne. Sakra. $148, dobře já. Jo, teď je, ne, on si to opravil, ne, ten musí být můj. Ale pořád mám víc životu jak on. Ne, nebyl můj. No, ale poškodil jsem ho. M3 Lee a tady, ne, pozor. Tady je to nebezpečné. Já moc našemu týmu nepomáhám, ale já bych nerad chcípnul. Kde je ten jejich Helzer? On má ještě pořád plno. A to se mi nelíbí. A náš Covenanter ještě žije dobrý. Ne, pozor. PZ2G. Sice absolutně nevím, co tu dělá PZ2G, ale... Ne, M3, pozor. Se strašně bojím kamkoliv vyjet. Jo, M3 je za barákem. Jejich Helzer už je skoro mrtvej. Cože? On je tady tank? Hej, 4-2 vedem a oni už jsou jen 2. No. Helzer a LTP, no. Já ho chci sundat. Já ho sundám. Věřte mi? Ne, sakra, on už zajel. Vyjeď! LTPčko má na mě asi pořízeno. Dobře, ne, nemá. 4-1. Já bych nechtěl být v kůži toho Helzera. Teď se docela bojím. Dobrý, ale nemám čeho. Nebo neporád za tímhle s tím. Já bych ho mohl na jedinou ránu sundat. To každý. Když dobře zamíří. Hodně dobře zamíří. Zrovna u Helzera. Taky o mě ví. Ahoj, ty seš tam? Já si jedu tě sundat, protože... Hej, on už... Ne, nehitujou ho. Ne. Pic! Jo! On mě mohl sundat a nesundal, chácha. Já jsem frajer. Já jsem se tak zapotil. Nebo ne zapotil, ale strašně jsem se lek, že mě sundá. 640? Jako vážně, že jenom 640? Jo, s tím cruiserem jsme prohráli. Ale s Helzerem jsme vyhráli, tak a teďka můžeme zase jet s cruiserem.
Ale ten nový update je docela dobrý, jenom strašně dlouho trvalo, než se mi to načte. Ale tak jako už je to v pohodě. Hej, máme murder, to je super. A ještě to je 2 light, to je 18. No. Takový nevyvážený to je, nevím, kdo z nás vyhraje, ale my máme mě, takže je to jasný, jo. Ale z téhle bitvy už asi stihneme jen kousek, protože už mi pomalu dochází čas. Za 5 sekundy, ne, za 5, nevím kolik, to je jedno. Prostě každých půlku sekundy můžu vystřelit. Hlavně teď je taky super ta věc, že na co ukážete, tak tady dole se vám ukáže, jak daleko to je. Takže když víte, že tanky dávají třeba cílce 100 metrů, dávají třeba 100 poškození, sice nevím, jaký to má vliv, ale to je úplně jedno. Já bych řekl, že zase všichni jeli tam, no. Hej. T7 kar bude můj. Nebo třeba PZ-ko. Hej, oni byli celou dobu schovaní a teď se odhalili. Ty vole, tohle mě taky štve. No dobré, jsem mrtvej, no. To nevadí. Čo tenhle tady robí? Kamo, tady je BT7, víš o tom? Těch tady solej do BT7, nějaký hrdinové tady si myslí, že jsou. Hej, ten murder tam má tohle, to jo. Naše T18 je kde? Tady je. Sundej BT7. Co teď jako plánuješ udělat? Jo, už mi dochází čas, takže čau.